Víte, já jsem asi rok zpátky měl to štěstí, že jsem byl u našeho prvního dnešního hosta v pořadu, rozhlasovém pořadu, který se jmenuje Toboga. A ono někdy člověk, nebo tak já mám rád samozřejmě, když ten moderátor je takový vtipný, zábavný, je to zároveň takový bavič. Ovšem někdy jste bavičem, aniž byste chtěli. A to se mě povedlo právě v tom Toboganu, protože Aleš mi tam tak neplánovaně, jsem trošku prozradil, dal možnost, abych se já předvedl jako moderátor a řekl, ať si připravím závěr. My jsme tam byli, tam bylo spoustu zajímavých hosté, pak méně zajímavých hosté jako já. No a já jsem to měl celé uzavřít. A představte si, tam byla nejlepší česká hornistka. Víte, co to je horna? To je takový ten lesní roh, já už to vím. No a ta hornistka, nejlepší česká, velmi uznávaná, tak ta tam o ní se mluvilo a mockrát se ta horna zmiňovala. A já jsem to uzavřel tak ten díl, že jsem řekl, byl tady ten a nejlepší česká trombonistka. Ano, byla to stejná reakce. A potom jsem si ještě dovolil takovou věc, že jsem řekl, Aleši, a teď, kdybyste mi jako tomu mladému, nadějnému moderátorovi mohl říct, co bych měl zlepšit do budoucna. No tak, co si myslíte, že mi Aleš řekl, na to on velmi rychle reagoval a řekl, no tak pro začátek si nepleťte třeba trombon a hornu. A tím to celé ukončil. A ještě v tomhletom pořadu padla jedna zajímavá věta, kdy já jsem mu říkal, Aleši, my spolu nikdy nemůžeme být v jednom pořadu, protože my oba dva hrozně mluvíme a nikdo jiný by se nedostal ke slovu. A on mi na to odpověděl, to se už nikdy nestane, protože v mém pořadu jste naposledy. A já do vašeho pořadu nikdy nepřijdu. A já jsem moc rád, že tohle to se nestalo tak úplně pravdou, ta druhá část té věty. Protože mým dnešním prvním hostem je Aleš Cibulka. Já mám teď mám ten věk. Jsi se narodil v 97. Ne, v 97. jo. Jsi se narodil? No. Zvláštní schopnost moderátora nasrat hosta hned první. Ale v 97. to není možný. Totiž já jsem ještě ani nepoložil otázku, aby už jste třikrát odpověděl. Ale je fakt, že jako dítě jsem to hltal, ty seriály, a běžela nemocnice na kraji města. A já, jestli jako, když jsem viděl doktorku Čeňkovou, tak prostě to bylo úplně, a já jsem, to ještě nebylo povolání, ale já si vzpomínám, že ten seriál a hodně tam bylo jako o umělým kyčelním kloubu, že jo. A já jako dítě zřejmě, socialistické dítě ze Sokolova nebo ze Sokolovska, jsem přišel na to, že není nic lepšího než umělý kyčelní kloub. A když jsem jako dítě psal Ježíškovi, tak jsem psal, milý Ježíšku, přál bych si umělý kyčelní kloub. Což se mi brzo splní, ano, tady pán má pravdu. Ještě pár let a budu ho mít. A potom běžel seriál My všichni školou povinní. A tam, že jo, najednou... Takový retro pro mě trošku. No retro jsou filmy pro paměti. Dneska už to jsou filmy pro paměti. Tenkrát to byla novinka, my to hltali. A tam byl ten učitel Karfík, že jo, Karfiol, co hrál Mirek Ladika. A ten byl ten učitel a to se mi zalíbilo. A já jsem říkal, a budu učitel. A první věc, kterou jsem jako proto udělal, že jsem šel v chodově do obuvi a koupil jsem si stejný kozačky, jaký on tam nosil. A když všichni jako ze třídy šli domů, tak já jsem zůstal sám v té třídě ve škole a v těch kozačkách jsem si zkoušel jako tu první hodinu. Říkám, milí žáci, jsem váš nový profesor, jako to, co jsem si zkoušel. Opravdu. A potom ale přišel další seriál a to bylo to, ty už nebudeš pamatovat, Chlapci a chlapy. Chlapci a chlapy, a tam byl postava, kterou hrál Kamil Halbich a byl politruk. A to jsem říkal, to se mi líbí, budu politruk. Politruk se mi moc líbil, pak ho tam tak jako všichni poslou. A pak se to nějak zvrtlo a dělám to, co dělám. No. Abych to vzal v kopce. Takhle, já jsem se ptal, moje jako další otázka měla navazovat na tu Petru Janu, ale my jsme se zase přenesli úplně, no to je jedno, jsme furt u toho takového. To já jsem, Aleši, jestli pak víte od dětství, kým já jsem jakoby to... Chtěl bej. No, koho já jsem měl za to. Když jsi hrál hokej, tak nějaký... Ne, tohle přeskočme. To vůbec ne. Po hokeji už. Po hokeji? Pozor, já jsem hrál hokej 15 let, ale předtím, než jsem hrál hokej, tak už jsem ve školce, ve družině.
na pódiu, Aleš, já vám to říkám, že jste byl hloupej, ale já spíš si nemůžu, spíš jako hledám slova. Na pódiu ve družině jsem si posadil všechny, tam tady u nás v Malšově Lhotě kousek to je. Jako lidi? Jako, ne, jako ty moje kamarády. Já jsem si stavil plišatky takhle. No a já už jsem měl živý ve školce. A takhle jsem si je vychoval a chodí na mě do dneška. No a já jsem opravdu jako, já nevím, jak jako to tehdy, já jsem prostě ze začátku jako hrál tak jako divadlo, ale hrál jsem ho sám, to bylo divný. Já jsem tam byl sám, hrál jsem všechno sám, s rukou a tak. A potom jsem prosím vás, ve školce s rukou. Já jsem myslel, že už jsi v době puberty. Ne. Aleši, teda od vás je tohle, ale zrovna opravdu uchylář. Po tom, co jsem tady vyprávěl už... Tohle, kdyby mi řekl vetchý, tak řeknu dobrý, ale... Ale to, já to budu vyprávět. Prakticky. A mě potom... Já jsem potom plynule přešel do moderování. Jo. A zamluval jsem se do vás. Ale já vím, že tam je Michal, tak já zase já jsem fascinován, protože jsem ještě nezažil nikoho, kdo by si ke svému coming outu sezval prostě publik. Svěř se mi. No ne, já jsem dělal hrozný věci. Já jsem dělal možná dělal pauzu, nebo já nevím. Teď ne, teď jsem v tom. Ale ne se mnou. Já jsem jenom zvědavý, až budeš zvát Michala, jestli tam ještě bude. Jestli už není na cestě do Prahy. Ne, ale k Michalovi mám zase jakoby jiný vztah. Ježiši Kriste. Polská trojka. No pije. Ne, moment. Já ti do toho nejde. Prosím vás, už klikt. Nejdřív vy s tou rukou. Ty, jako poznámka švédská trojka v tomhle. Ruská. A co máte proti Vladimírovi? Zastavil ty koně. Jaký koně? To trojstřeží. Prosím vás. To se vystříhne. Jeden kusa, dva cvále. Teď jsem se zamiloval teda zejména do tobogánu. No ano. A to jsem jako úplně jako v těch 10 letech třeba. Já jsem měl jako kamarádů třeba tak 4-5 kamarádů jsem měl no. V ulici a já jsem vždycky, i můj bracha, on tady dneska sedí a já jsem si je doma v tom pokojičku, já jsem takhle dal 4 židle. Ano. A normálně byl přímý přenos. No. Z mého pokojičku v Plotištích. Každý týden jsem vysílal, a já, víte, to je úplně chorobný, já jsem někde slyšel s tebou rozhovor, že děláte 2 díly za sebou. Jo, aby to bylo levnější, tehdy jste dělali 2 díly za sebou. To bylo Sejdeme se na cibulce. Co jsem řekl, tobogán, o tobogánu potom. Sejdeme ano. se na cibulce, ano. 2 díly se točí, aby to bylo levnější ta výroba. Ano. Ty kamarádi měli to se mnou těžký. Museli jsme taky dělat 2 díly za sebou, abychom to uvysílali. Já jsem to posílal na Barandov, nevím, jestli to pouštěli. No teď je tam velká nouze, možná to pustí pan. Teď už dávají všechno. No a potom samozřejmě, já jsem tak to měl, jako potom jsem psal knížky. Já nejdřív o mých kamarádech. A dělal jsem z nich hvězdy. Abych psal jako vy. Jako, nebyly to teda prvorepublikový hvězdy, ale třeba měli jsme výbornýho Zdenku, Zdenka Macatku jsme měli v ulici. No. A ten se zajímal o auta, no a už jsem o něm psal knížku. To je úžasný Macatka. Macatka. Ne, já jsem konsternován. No, a potom přišel ten tobogán, potom jsem začal, to už jsem byl teda jako starší. A víte co, mě se, když už jsem byl takhle starší a začal jsem to chápat, prý v dětství jsem řekl původně úžasnou větu, oni se mě ptali, a ty by, kdo bys chtěl být? A jsem říkal, jako cibulka. Jako dítě, jako cibulka. A oni se ptali, a proč? Protože je upovídaný jako já. No a pozor, to jsem si krásně vybral, já jsem totiž měl dojem, že moderátor je ten, kde je upovídaný. A potom, když jsem začal, poslouchat ten tobogán v těch 15-16 a úplně jako jsem, prostě to byl svátek, já jsem se to učil, já jsem to poslouchal a vždycky jsem se opravdu jako, úplně jsem si říkal, to by bylo mít takový jako pořad.
No a potom, rok zpátky, ano, jsem se tam dostal. Do Tobohanu. K Alešovi. Takže tohle je i pro mě dneska, Aleši, jako opravdu, to je sen, já už nepotřebuji nikam dát. Já jsem si tady splnil všechno, já to končím, dneska to je poslední dní, potom to tady zabalíme a jdeme do háje. Škoda, že jsem nežvíkal, dal bych ti svůj zvíkat. Ne, jako opravdu. Tak to je, já vůbec nevím, co na to mám říct, takový, jako to je... To je doje, ano, neplačte, paní, já to snažím se to zadržet, ale... No třeba, mohl byste mi nabídnout společný pořad? To zase jako pozor. Tak to je jako hezký, jako dělej si to tady, někde si to, jako rozumíš, tady si... To tady šudlej fadal, ale jako, pozor, takový zase, jako ne, jo. Ještě tu hypotéku musíme chvilku splácet, jasně, jo? Jenom... Takovýhle mladý, talentovaný, ty mám nejradši. Ne, to... To jsou takové, já jsem si připravil schválně seznam takových jako nejdůležitějších, bych řekl, datumů u nás. Já to takhle přeložím, nevidíte to? Není to vidět přesto? Ne, bohužel ani já to nevidím. Nevidíte to? Nekoukejte tam. Jako historický? No, co koukáte? No, jako historický... Pane župane, napovídejte. Ne, Michal je v zákulisí, ten mi bude napojit, to je chodící encyklopedie, ten ví všechno. Ale prosím vás, nechte toho, vy se tady takhle to... Skromnost stranou! Jo, ježišmarja, no. Když jsem se narodil, to... Ne, prosím vás, tam matně dohromady. Takovýhle jednoduchý otázky, ale já jsem si teda připravil, když říkáte, že jste na to jako opravdu takový, jako na všechno. No, teď jsem teda si udělal jako antrenér. Pintlich. No. Tak, bitva na Bílý hoře byla kdy? 1628. Ne, 1628. Pardon, já jsem zapomněl říct, prosím vás, ještě není volná konverzace. Teďka tady Aleš Cibulka z Kopec. Já tak dostanu, prostě v zákulisí je Michal, který prostě tu historii opravdu měl, já dělám jako, že jsem jako za chytrýho. A... Nevíte. Co? Ne, nic. Tady už opravdu vidíte, co děláte, teď tady mluví, kdo chce. A nemůže už přijít, my jsme jako rodina, se radíme 20 let, já jsem úplně vymazanej. Aleši, teď vás budu trápit. 1628. Kdybyste mě vzal do pořadu, tohle jsme mohli přeskočit. A víte, kdybyste mě vzal do pořadu, jsem teďka říkal. Před chvílí jsem ještě drobně uvažoval, že bych tě ještě nikdy do tohoto pořadu. No, tak to uznáme. Kolik? 1620. 1620, no, no to... ale to neví, se neví úplně přesně. No stále. Den české státnosti? 28. října. Svatý Václav je 28. září a 28. října. A den do české státnosti je několik. Den český, no ne. Konkrétně den české státnosti. Název, který je den, který má název Den české státnosti. No tak 1. ledna je vznik České republiky, ne. 28. září je svatý Václav, 28. října potom vznik republiky. To byl chyták, ano, je jich několik. Výborně, to byl chyták. Nás tvůrce Cibulkova kalendáře nebudeš jako... No proto to máte, no jistě. Svatý práce 1. května. To byly takový zahřívací zkoušky, jo? Já doma dostanu. Teď to bude těžší. 1620, to nevadí. Světový den kachliček. Světový den kachliček. Co normálně kachle mají normálně svátek. To já vím, já to musím jako odvodit do toho dne, toho těch sádrových trpaslíků. Kachličky to bude na podzim nějaký takovej jako 4. listopadu. To ne. Tak ty sádrový trpaslíky víte? Ty sádrový trpaslíci byly teď v sobotu. Tedy? Ale nevím, kolikátýho bylo. 21.6. 21.6. Výborně. Tak kachličky jsou teď taky nějaké. Ne, kachličky jsou 21.5. Pátý? To je měsíc, přesně měsíc zpátky. Měsíc zpátky kachličky, no. To jsme dali koupelnu. No všem pozor, Aleši, teď už jdeme do tuhýho finále. Nebo semifinále. Ano. Mezinárodní, a to jsem ani nevěděl, že tenhle mezinárodní den je. Mezinárodní den. Československého přátelství. To si to vím. Ne.
To bude pak tady na Vladimíře. Mezinárodní... No tak prosím no, vás. Semifinále. Mezinárodní den nulové tolerance ženské obřízce. No to je. To víte, že jo? To byste měli vědět. Já teda nevím, co to je ani. Nebo je... Já ani si netroufám to vůbec představovat, co se tam ale jako, jo, jako tak to si dovedu, ale to je nějak prostě z jara. Čili... To je dobrá myšlenka. Nějak konec března, 27. už daleko, to už je daleko. 20. března. To už je daleko. Ne? Takže v lednu. Takže mezi. Takže únor nějaký takový. No, je vítězný únor, takovej to. To zase víš, prd, co to Aleši, je. Aleši, to já vím, co je vítězný únor. 6. druhý. Šestý. Ale dobrý, dobrý, šestý, skoro dobrý. Jo. To má svátek Boženka tam někde, no. Na to jsem se neptal. Tady, já nejma, když něco vím, tak to prodám. A pozor, poslední finálová otázka. To vůbec jak odcházím. Světový den, to zase souvisí se ženama, bez kalhotek. Bez kalhotek. No koukám, že dneska. Přesně tak, to je dneska. Jsem si nevzal kalhotky. Ano!